Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a pojďme se rovnou ukázat kolekci značky Monary. Na své si přijdou ženy, které jsou letního typu, to znamená studený typ, léto. A proč? Protože mezi hlavní barevnost a mezi hlavní barvy, které tady najdete, je modrá. Ale když se podíváme zblízka, tak ta modrá má takový šedavý podtón, takový jakoby zaprášený podtón. A to je to ono, to vhodné, tento odstín a toto zapudrování právě pro letní typy. Nezoufejte vy ostatní, sami víte a vidíte, že já jsem zimní typ a pokud si dám nahoru třeba toto tričko a zářivější džíny, tak přestože jsem zima, tak mohu nosit tuto kolekci. Je to vždycky o dobré kombinaci a o barvičkách a jak je spojit dohromady. Ale jestliže bych měla říct jeden tip, pro který byla vytvořena ta kolekce za mnou, tak je to právě léto. Já natáčím a Gabriela má svátek a já mám radost vždycky, když mi posíláte k svátku jako přáníčka, že vlastně mohu odpovědět, že je dneska také MDŽ, takže já slavím svátek v den, kdy slavíte vy všechny ženy. A to je nádhera, takže posílám vám všem pozdrav, užijte si ženskost, užijte si ji naplno a třeba například z kolekcí Monary. Jak ta kolekce vypadá a o čem tento díl bude, se pojďme ukázat právě nyní na videu. Nacítili jsme kolekci, podívali jsme se, jak je nádherná. A teď si pojďme říct, o čem vlastně celý tento díl Módy bez mola bude. Nejenom, že si ukážeme skvělé kombinace teplákovek a ukážeme si, proč tady jsou, k čemu vlastně vůbec ty teplákovky jako teďka na jaře mít v šatníku, ale já jsem chtěla tento díl zaměřit především na kousky, které možná byste si úplně jako prvoplánově nekoupili, protože byste nevěděli, co s nima v těch šatnicích dělat. Takže na takové takzvané bombonky. Bombonky si ukážeme, my s Janou vám předvedeme kombinace, které jsme si pro vás připravili, aby to bylo zajímavé, jiné a já věřím, že to bude velkou inspirací i pro vás, abyste nechodili těmi zaběhanými uličkami. Abyste nemysleli stále konvenčním způsobem, který jste se naučili, když jste byli malí, ale abyste si ten život obohatili. Obohatili si ho na všech možných věcech, které vlastně ve skutečnosti jsou. Třeba když jdete ven, změňte cestu. Když přemýšlíte nad nějakou situací, událostí, zkuste se na to podívat z nadhledu a najděte si víc informací. Prostě přestaňme chodit v tunelu, a zkusme udělat toto.
jaro je ideální stav na to se porozhlednout kolem a i ta móda začíná být svěží, barevná, tak pojďte si vyzkoušet hrát, přestaňte říkat, že tohle můžu, tohle nemůžu a pojďte zkoušet, pojďte variovat a pojďte se hlavně radovat z toho, že to můžeme dělat, že si můžeme takto hrát s nádhernou kolekcí značky Monary. Takže o tom všem je tento díl a teď pojďme na ty jednotlivé kousky a na to, co vlastně vám chci ukázat a začínáme teplákovkou. Vy víte, že já jsem spíše milovník elegance, ale když ty teplákovky jsou tak úžasně udělané z tak skvostných materiálů, tak věřte, že v tom šatníku jich mám čím dál víc. Prostě je to tak, že i když jdu s dětmi na procházku, tak chce vypadat dobře, chci to mít pěkně prokombinované a hlavně miluju věci, když třeba jedete na dovolenou, jedete třeba na víkend někam a víte, že budete chodit po horách, ale zároveň se budete pohybovat třeba v nějakém prostředí, kde chodíte na jídlo a tak dále, tak je super otevřít skříň a říct si, takže jedu svoji kombinaci tady, svoji rodinku, tu si zavalím do kufru a nemám žádný stres, jdu si to užít úplně na maximum naplno. Protože prostě třeba já patřím mezi ženy, které se rády hezky oblékají a když to není ono, tak cítím sama v sobě, že do okolí mi určitou míru stresu vysílám. Takže zkuste se zamyslet i nad tím, jestli není důležité náhodou to, jak se ta maminka jako cítí. Jestli když patří mezi vaše potřeby vypadat dobře, tak jestli by to nechtělo se zamyslet nad tím, jak vlastně, jak to jako změnit, jak to jako udělat tak, aby jste vy byla spokojená a pak věřte, že vaše okolí bude spokojené také. A já už se dostávám tady k úžasné váječné teplákovce a proč je tak skvělá, vám hned vysvětlím. Světlé teplákovky nebývají vždy oblíbené z toho důvodu, že třeba můžou něco prorýsovat, nebo se bojíte, že třeba ušpiníte hned to na té světlé jednolité ploše, jde vidět v podstatě. Tak tady Monary udělalo úplně přenádherný kus, protože tím, že je tam jakoby zebří vzor, tak samozřejmě ta postava se rozrastruje, není tam vidět ta nedokonalost třeba v oblasti zadečku a tak dále. Zároveň ta modrá nám tak jakoby rámuje jako rám nádherně tu postavu, takže veškerá pozornost, pokud necháte pas venku, jde na pas, lampa si prodlužují postavu a zužují nohu. No a spodní část, kde je vlastně takové rolování, tak opět zase veškerá pozornost jde dolů na nohu, dolů na kotník. Skvělá kombinace tady s teniskami značky Hispanitas, protože opět, když jsme se bavili o tom letním typu, tady je stříbro, je tady lomená bílá a to vidíte, že k sobě jde úplně, úplně báječně. Takže dá se nakombinovat krásná hra a dá se to opravdu jako prostě neskutečně nahrát na to, že vy budete hned vědět, co na sebe. Mě teda baví kombinace i takto dohromady. Od hlavy až k patě total look v tom jednom vzoru. Chápu, že to pro někoho může být silná káva, avšak dá se to krásně rozhazovat. Tady vidíte se světlou džínovinou na mě a my si pustíme video. Jak ty teplákovky, a proč říkám teplákovky, jak je nosit u sebe, od sebe, jak se dají krásně právě kombinovat, když to jako zabalíte do toho kufru. Takže ukážeme vám, no, v podstatě takový kufr a jak to zbalit všechno na cesty. A abych ukázala ještě tu druhou barevnost, abyste věděli, o co tady půjde, tak druhá barevnost je vlastně v béžové, takže kdo nemusí tu modrou, tak tady jemný odstín bílé s béžovou, také nádherná teplákovka, nádherný kousek. No a pojďme na to video, jak jsme se s Janou balili na cesty. Thank you.
kdo nezná Monary, tak jenom z lehinka. Vždy volte o velikost menší, než jste zvyklé ve své klasické konfekční velikosti. Takže počítejte, že tepláčky mají být komfortní záležitostí. Já mám na sobě 34. Ve videích na mě vždy uvidíte 34, kromě bundiček, které mi občas bývají těsné přes ramena, protože mám trošičku širší ramena. Proč vám to takto vysvětluji? Protože je pak velmi snadné si odhadnout tu svou velikost. My v popisech na www.legabriela.cz vždy uvádíme buď o velikost menší, o velikost větší nebo klasická konfekce. Právě protože vše zkoušíme a víme, jak to sedí a jakou velikost je vhodné si potom pořídit. Takže to jenom tak, kdybyste vám kolekce líbila a chtěli jste nakupovat, ale nechcete posílat prostě tam zpátky. I pro nás je to samozřejmě více práce a máme velkou radost, když se to podaří, když jste šťastné hned na poprvé. Takže ty popisy skutečně dělám já osobně a píšu to tak, aby jsme se prostě co nejvíce trefili. Takže vidíte, že ty 34 na mě, ty tepláčky, jsou takové volnější, nebude to jako legíny, s tím nepočítejte. To jenom ještě k té teplákovce a já už se dostávám k tomu, co jsem vám chtěla říct především a hlavně tedy ukázat na těch videích, protože si myslím, že 1000 slov nahradí i ta vizuální záležitost, že si to můžete vracet a dívat se na ty jednotlivé kombinace. Ale není na to se také povědět, proč to do té módy přišlo, co to tady dělá, kde se vzala ta inspirace a jak teda následně a s jakým stylem propojovat ty kousky. Na mě vidíte už košily, sako a bundu v jednom. Samozřejmě inspirace je z klasické košile. Z klasické košile bych ještě řekla trošičku jakoby pánského stylu v tom smyslu, že je spíše do roviny. Já ji záměrně zapnu, takže ona je takhle jakoby rovná. Je to koženka, takže materiál, který je, který i zahřeje, který je i odolný proti větru a povětrnostním podmínkám, takže nahrazuje vlastně bundičku. Ale co tady vlastně jako dělá a kde se to vzalo? Samozřejmě všechny módní značky v těch vyšších kruzích, tak ty měly v nějaké formě košile a vůbec košilové záležitosti jako svrchní, jako vrchní díl. Já vám ještě takhle ukážu, jak je nádherně udělaná, je řezaná tady do půl kruhu, prostě krásně tvaruje i z boku tu postavu. Oni mají ty věci nádherně konstrukčně řešené v Monary. Takže proto tady je čistý minimalismus, purismus, možná někdy na Monary nevšední, ale těch puristických kousků je tady hned několik. Za mnou právě můžete vidět mikino tričko. Proč říkám mikino tričko? No, protože gramážově je to jako tenká mikina, ale vizuálně jako tričko vidíte 36, což je teda jakoby hodně, hodně naddimenzovaná záležitost. A opět se podíváme ve videu, co s tím dělat. Může to být vesta. Může to být prostě mikina, může to být tričko, můžete pod to dát rolák, můžete to dát na šaty, můžete to dát k žínám i k tepláku. Můžete si na to dát šátek, k tomu doplnit třeba tuto úžasnou tašku. Jako těch možností, kombinací a variant je u tady toho minimalistického, nádherného kousku čistého velice, velice mnoho. Takže to jsou kousky, které tady nejsou náhodou. Jsou tu prostě proto, abyste si ten šatník oživili možná něčím úplně jiným, než jste zvyklé. A já čím déle jsem v této bundičce košili, tak tím lépe mi je. Protože to je právě ta kombinace, která mě u tepláčku baví, kdy to vůbec nevypadá, jako že mám na sobě tepláky. Ale naopak to supluje kalhoty. A to je ta hra, kterou přinesla tato doba. Hra, která je pohodlná, hra, která dobře vypadá a skutečně jakoby je to nositelná záležitost na každodenní nošení. Když tento kousek pak vezmete třeba k jehličkám a k džínám, chytne úplně jakoby jiný nádech. A to si právě ukážeme za moment ve videu. Já ještě takhle přiblížím tento svetr, protože je úplně jiný. Když se podíváme, tak je to vlastně hodně velký netopířý střih. Tady vykamínkované shine, svítit, zářit, to je vlastně to, k čemu já vás nabádám. Když nezáří všechno kolem nás,
tak zářeme my a my rozsvítíme to okolí. My budeme ten zdroj té záře, aby ten svět se třeba otočil někam jinam. Takže pojďme se podívat, jak tyto kousky, které vím, že nejsou běžné, a vím, že mnohdy nevíte, co s nimi dělat, tak pojďme se podívat na video, co jsme s nimi udělali my. Jak jinak se s vámi rozloučit než v květinové mikině? Je Mezinárodní den žen a tím pádem já vám posílám krásu, vitalitu, lásku a modrá. Modrá je barva míru, barva klidu. Tak vám posílám hodně, hodně sil do každého dne, milé ženy. A úplně nakonec si pojďme ještě říct, co je zajímavé na Monary. A já jsem vám kdysi už říkala, že Monary vzájemně propojuje kolekce a tím pádem potom můžete kombinovat kousky, které už máte doma, s kousky, které třeba přinášíme jako novinky. A já se oklikou trošičku vrátím právě k té plakovce. A vy jste, některé z vás, z kolekce číslo, máte tyto dva kousky, respektive tento kousek ještě byl v krémové. A obě tyto mikiny skvěle ladí právě s tepláky v zebřím vzoru. Takže dá se to takto namixovat. A nebo potom například tady máme mikinu, která zase je z aktuální kolekce, ale my si vezmeme džíny z té předchozí kolekce Monary a prokombinujeme vzájemně. Takže buď, jestliže máte doma tyto džíny a chtěla byste nějaký vrchní díl, třeba jste to nestihla, utekly vám nějaké kousky, nebo to nebylo ono, tak se dá právě propojit se zebřím vzorem nahoře, nebo se to dá vlastně dokombinovat takto jako set a už vidíte, jak se nám dělá ta rodinka a už to dává smysl. A pak, když se balíte na cesty, tak prostě víte, že k tomu máte několik vrchních, několik spodních dílů. Takže ty ženy, které rády ladí, milují sladěné šatníky a radši opravdu kupují ty věci takhle v celku, tak vřele doporučuji. Aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a já se těším opět příští čtvrtek na YouTube s pořadem Moda bez mola a se mnou s Gabrielou. Mějte krásný víkend. Naschledanou.